Nazdar, já vás moc pěkně vítám u dalšího nového videa, já jsem Honza a jsem bubeník. No a stejně jako asi většina bubeníků, i já jsem velký odpůrce elektronických bicích. Naštěstí o tom ale nevěděli kluci z disku, když mi o víkendu volali, že Honzo, máme tady úplně nový elektronický bubny, nechtěl bys si se vyzkoušet? A tak říkám, no jasně, to bych moc rád. A oni ještě dodali, jestli bych nechtěl o tom natočit video. A tak mi hlavou běželo, že asi nebudou mít úplně radost, ale říkal jsem, no samozřejmě, to rád udělám. No a jak vidíte, teď už si ty elektronické bicí vezu sebou na chatu a budu je zkoušet a jsem zvědavý, jestli to bude úplný pruser, jako to vždycky s elektronickýma bicíma bývá, anebo jestli mě to překvapí. Tak, tady to je. Krabice je plná gumy, plastu a kovu. A jakmile se mi z toho podaří udělat bicí, tak vám to hned ukážu. Ty vole, děcka, je to úplně v háji. Teď jsme se posunuli asi o 5 dní v čase a já jsem ty bubny postavil a pak jsem na ně hrál. A pak jsem na ně hrál a mám odehraných asi 30 hodin a jsem z toho naštvaný, protože ty bicí jsou strašidelně dobrý. Čumte na to. Všechny akustické bubny, na které jsem kdy hrál, nějakým způsobem postrádali sex appeal. Prostě jsem měl pocit, že hraju na nějakou plastovou hračku a jako bubeník jsem si nepřipadal moc dobře. Navíc já jsem silový hráč, mimochodem dneska jsou venku tak 3 stupně a tady u mě na chatě jsou maximálně 4, takže to silový hraní mi pomáhá se aspoň trochu zahřát. Akorát, že na všechny elektronické bicí, na které jsem hrál, jsem nemohl přitlačit, protože se to povolovalo, uvolňovalo a navíc jsem měl pocit, že to zničím. No a třetí věc je zvuk. Já jsem vždycky měl pocit, že ať tam ladím, co tam ladím, ať to nastavuju jak chci, tak u elektronických bicích jsem se ani nepřiblížil ke zvuku akustické soupravy. Prostě to nějak nešlo. Ale F-Note 3X, tyhle bubny, za kterýma teď sedím, tak ve všech těchto 3 případech mě přesvědčili o tom, že jsou výjimečný, protože jak jste viděli, řezat do toho jde, takže se můžu zahřát, nic se nepovoluje, drží to, mám z toho radost. Sex appeal, jakože z mýho pohledu bubeníka, tak jak to teď vidím, tak to vypadá hodně podobně jako akustický bicí. Prostě vypadá to jak pískový blány, i když to jsou sítky a činely místo toho, aby byly oranžový, tak jsou šedý a to je vlastně jediný rozdíl, protože jinak mám hajtku, která má 2 činely, tak jak potřebuju, mám šlapku, mám všechno, co potřebuju, mám obroučky na bubnech, protože tohle jsou normální korpusy, takže se cítím dobře a ten zvuk je lahodnej. Když si tuhle sadu elektronických bubnů pořídíte, tak dostanete přesně to, co vidíte. Je to snare, 2 tomtomy, 2 floortomy a kopák a činely. Kopák je 12-palcový, stejně jako snare, stejně jako ty floortomy, to je 12 palců, a tyhle vrchní tomtomy jsou 10-palcový. Činely, 1 crash, druhý crash, oba dva jsou 16 a right je 18, hajtka je 14 a tak, jak jsem říkal, jsou to 2 talíře, takže člověk se potom cítí, že sedí fakt za bubnama. Důležitý je tady ten zvukový modul, ten vám za chvilku ukážu líp, ale jestli k té sadě něco nedostanete, tak je to šlapka, tu jsem si musel vzít svou vlastní starou, ta je teda hrozná, ale funguje, a stejně tak stojan od hajtky. Tak ten taky nedostanete, musíte si vzít vlastní, stejně jako stoličku. Já si ale myslím, že to je správně, že každý bubeník ví, že šlapka na kopák dělá rozdíl, každý má rád svou a trochu jinak nastavenou, to stejný ten stojan na hajtku, každý to má rád trochu jinak a stolička samozřejmě, ta dělá velký rozdíl. Takže každý buď už máte svoje, stejně jako já, anebo si prostě k elektronickým bicím pořídíte tak, aby vám to přesně vyhovovalo. No a jak se na to hraje? Oproti všem mým předpokladům naprosto perfektně. Čumte na to. Hele, abyste měli nějaké srovnání, tak já vám ukážu, jak hrajou doopravdovský akustický moje reální bubny, jo? No ty kráso, teď jsem asi ohluchnul. Já už jsem si úplně odvyknul. Každopádně vy teď sami můžete říct, co se vám líbí víc, který ten zvuk pro mě jako pro bubeníka, když jsem si teď skoro po týdnu sednul za ty moje analogové normální starý bubny, tak to bylo podobné, jako bych si sednul na starý traktor, nebo jako je to taková stará doba, jak kdybych měl křesat kamenem a rozdělávat oheň. Zatímco tady mám pocit, že jsem v moderní době.
Ty vole, a to já jsem byl celý život největší odpůrce elektronických bicích. Já tomu vůbec nerozumím, ve mně se to pere. Dovolte, abych vám teda ukázal, proč jsem z těch bubnů reálně tak nadšený, jo? Tak pojďme začít třeba u virblu, jo? Když dám malý úder a když dám větší. Ale to pořád není všechno, protože můžu použít i hru přes dráfek. Chápete to? A nebo můžu použít druhou hru přes dráfek, což je cross stick. Když vezmu přechody, jo, tak první přechod. Ale poslouchejte, když ťukám do dávku, který reálně je gumovej, ale reálně, když na to hraju a slyším to, tak mám pocit, že je normálně kovovej. Jo, druhý přechod. U kopáku je to trochu jednodušší, tam nemůžete hrát přes dráfek, protože máte beater, který plácá v oblánu. Nicméně chybí tady jedna věc a to je ten rozdíl mezi tím, když přilepujete beater na blánu anebo odlepujete. U normálních bubnů to jsou dva typy zvuků, tady existuje jenom jeden, ale na druhou stranu je vyladěný. Poslouchejte. No a pak zbývají činely. Činely mají moc hezky vyladěný. Pojďme začít u hajtky. Hajtka je suprová, když ji zmáčknu. Je to hezky slyšet, můžu i potichu. A to je dobrý jako prase. A potom, když hraju na vrch toho činelu, anebo z boku, a potom, když ji otevírám, prostě pocitově je to úplně jak normální hajtka. Když zavřu oči, tak o ničem nevím. Protože i to, jak je to udělaný, tak guma vlastně dává dost podobný odpor jako normální činely. Je to mazec. Jedna věc tady na hajtce přece jenom chybí a to je, že hra na pupek je vlastně stejná, jako když hraju z vrchu na tu hajtku. U normálních bubnů totiž ten pupek má trochu jiný zvuk. Tady je to pořád stejný. Když vezmu crash, tak tam je to taky hodně podobný. Je rozdíl, jestli hraju z vrchu nebo z boku. A můžu ho chytnout. Ha! Ale vidíte, že tu dynamiku mají bezvadně zvládnutou, že můžu hrát různé věci na činel. A je to asi první elektronický činel, který zní dobře, když člověk na něho hraje jakože víckrát za sebou a hraje u toho dál na bubny, ukážu. Je to prostě super. No, ten druhý crash je na tom vlastně úplně stejně, ale ještě vám ukážu ride. Protože ride je takový trochu speciálnější, tam můžete hrát z vrchu. Taky ho můžete chytnout, můžete hrát z boku. Ale ještě mu funguje ten pupek. Takže potom prostě máte celou funkční bicí sadu a můžete na ní hrát cokoliv, co byste mohli hrát na akustickou sadu. Cokoliv prostě. Co se týče hardwareu, tak celý ty bicí stojí na takových trojnožkách, oni tomu říkají lambda stojany, jsou by the way kovový, takže by to mělo vydržet i válku. A důležitý pro mě tady jsou ty válečky, na kterých vlastně drží celý ty bubny, celý ty činely, všechno. Jo? Je to dobrý, protože si to tím pádem můžete nastavit úplně libovolně, jak člověk potřebuje. Tady jsou ty, já nevím, jak se tomu přesně říká, jsou tam vybroušený takový drážky, aby to hezky všechno drželo. Takže je to fajn. Představoval bych si, že ty drážky budou i na těchhle ramenách, protože já třeba tady u těch mých
akustických bicích to mám, že tady to drážkování je a tím pádem se to potom nějak neprotáčí, hezky to drží. Tady je to jenom u těch držáků na ty tomtomy a na ty flortomy. Činely nemají drážkování, ale i tak pořád se mi to nějak neprotáčí, nikam to necestuje, je to v pohodě. Tohle je stojan na virbl, ten k tomu taky dostanete, není to nic speciálního, ale není špatný. A jinak ty bubny jsou v nějakém finiši tmavého dřeva, jestli to je ořech nebo něco, já nevím. Ve skutečnosti to je nějaký tvrzený plast a ty rávky, jak jsem říkal, jsou guma. Kopák je taková specialitka, vlastně to je úplně stejný 12-palcový korpus, jako jsou ty flortomy, akorát mají vydesignovaný hezky takhle zepředu to logo, abyste, jako když se na vás budou lidi koukat, vypadali, že jste magičtí, že jste jako super bubeníci, že to je budoucnost. No a aby to celé fungovalo, tak do každého bubnu a do každého činelu vede takovýhle kabel s jackem na konci. A tím je to propojený s tím zvukovým modulem, tak já to zapojím zase zpátky. A třeba když se podíváte tady na ten ride, tak vidíte, že tam vedou dva kabely. Je to proto, aby fungoval ten pupek, jo? Jeden zvuk, druhý zvuk. To stejný by šlo i u těch crashů, taky vidíte, že tam je volný vstup, ale nemám to zapojený a hned vám ukážu proč, ale to vám musím trochu víc ze zblízka ukázat i ten zvukový modul. No a ten zvukový modul je pravděpodobně to nejdůležitější z celých těch bubnů. Já mu říkám mozek operací, protože svým způsobem je to takový mozek operací, protože se stará o to, abyste slyšeli správný zvuk ve správnou chvíli. Když celou tu situaci trochu zjednoduším, tak všechny ty činely a všechny ty bubny, to jsou vlastně jenom pedy. A ty pedy mají svoje označení, plus krom toho svého označení ještě posílají hlasitost, myslím od 0 do 127. Takže já bouchnu do bubnu a on říká, to jsem já a jsem takhle hlasitej. A tuhle informaci posílá do zvukového modulu a ten zvukový modul na základě těchto informací, který dostal, tak vybere správný zvuk a ten vám pošle do uší. Takže ten zvukový modul je takový malý počítač, ve kterém jsou nahrané všechny možné samply, což jsou zvuky, ze kterých si potom můžete vybírat a ty si pouštíte. Mám dobrou a špatnou zprávu. Špatná zpráva je, že těch zvuků v tom počítači je omezené množství a žádný další už dovnitř do toho zvukového modulu nenahrajete. Dobrá zpráva ale je, že těch zvuků je tam přehršel a že všechny zní celkem dobře. Pojďme si rovnou říct o největším problému elektronických bicích obecně, a to je machine gunning. Česky bych to řekl jako kulometování. Neznám lepší český výraz, ale zní to nějak takhle. No a čím je to způsobený? Je to vlastně úplně jednoduchý. Představte si, pokaždé, když bouchnu do bubnu, tak někdo musel ten sample, ten zvuk, který slyšíte, nahrát. To znamená, že oni nahrávali tichý zvuky, ale nahrávali i hlasitější, i nejhlasitější. Tohle všechno někdo musel nahrát. A v tom počítači, v tom zvukovém modulu je to uložený. A jak jsem říkal o tom, že každý ten buben, každá ta midi nota má 128 hlasitostí, tak někdo by musel nahrát 128 hlasitostí každého toho bubnu. Ale ve skutečnosti jich tam 128 není, protože ten počítač by musel být velký, musel by to být nějaký počítač z NASA, který by to dokázal všechno obsluhovat, všech těch milion zvuků, které by tam byly z každého toho pedu a to prostě nejde. Respektive šlo by to, ale ty bubny by asi potom stály milionkrát víc a myslím si, že správný přístup je cena versus výkon, tak aby to fungovalo nejlíp jak může. To znamená, že když hraju dynamicky, tak to zní hodně jako akustický bubny. Neslyšíte tam žádný machine gunning. Ale když budu hrát jako mašina, tak slyšíte, že to prostě zní jako kulomet pum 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 pum. Z výroby v sobě F-Note 3X má schovaných 16 předdefinovaných nějakých bicích sad. Já vám nějaký ukážu, nebudu vám ukazovat všech 16, to si můžete najít na internetu. Jsem zmrzlý jako hovado, takže asi nebudu hrát úplně hezky, ale můžete si poslechnout nějaký ty zvukové vzorky.
No, jak vidíte, tak tady tenhle poslední profil se jmenuje Honza 2, to znamená, že krom těch 16 sad, které tam jsou, si můžete udělat i vlastní a krom toho všech těch 16 sad si můžete editovat, jak chcete, přidávat si tam činely z jiných sad, bubny z jiných sad, celý si to poskladat tak, jak je potřeba, ukážu vám to. Těch možností, nastavení všech možných parametrů a zvuků a věcí na těch bubnech je tolik, že by mi trvalo třeba 1,5 hodiny vám to všechno ukázat, ale pokusím se to nějak zrychlit. Tak koukejte, když tady půjdu do menu, tak vidíte, že těch možností už tady je mrak, ale pro mě ten základní je Kit Edit. A tady vidíte sample na snaru. To znamená, já si to rozkliknu a když zahraju, tak slyšíte nějaký zvuk, můžu si vybrat jiný. A když jsem spokojený, tak ho potvrdím. A tím pádem už v té sadě mám tenhle snare. Když chci změnit nějaký jiný buben, třeba chci změnit kotel, tak na něho takhle bouchnu a rozkliknu si ho a zase si můžu změnit ten buben na něco jiného. Líbí se mi třeba LV Classic. To je on, potvrdím ho. Mám ten správný zvuk. Ale to není všechno. Já si u každého bubnu můžu měnit ladění. Takhle jdeme hluboko. Nebo si ho můžu naladit vysoko. A to stejný, jak vidíte vedle, je muffling, to znamená tlumení toho bubnu. Teď ho mám zatlumený na 24. Ale když ho chci odtlumit, tak dám 0 a on bude znít díl. To je přesně ono. A nebo ho můžu zatlumit úplně. A to stejný je u každého bubnu, u každého channelu. Ukážu vám to třeba tady na crashi. To je můj crash, který mám rád. Ale samozřejmě ho můžu změnit na cokoliv jiného. Můžu třeba použít čínu, koukejte na to. Dobrý jak prase a stejně když ji potvrdím, tak tu čínu můžu ladit. To ve skutečnosti znamená, že by to byla menší čína nebo větší čína a můžu ji i tlumit. Když bych si na to třeba nalepil u akustické sady nějaký takový ty mungely, abych ten channel trochu zatlumil, tak to stejný je tady ten muffling. Samozřejmě můžu nastavovat levels, to znamená hlasitost každého tu bubnu a channelu a to pořád není všechno. Já totiž dokonce můžu jít tady do záložky mix a v tom mixu, jak vidíte, jsou další věci. Můžu to směřovat doleva nebo doprava, to znamená, já ten channel mám teď L9, jak vidíte. Ale můžu ho posunout třeba úplně doprava. A potom, to pořád není všechno, můžu vzít nějakou frekvenci, třeba chci, aby to hodně syčelo na výškách, takže já vím, že výšky jsou někde kolem, já nevím, třeba 10 kHz a vejš a gain přidám nahoru. A teď poslouchejte. Takže si můžu nastavit cokoliv, třeba na virblu. Chci, aby můj virbl na hlubokých frekvencích, někde kolem 150 Hz, měl takovýto hutný tělo dole. Slyšíte to? A teď, když budu hrát, tak má to tělo, takový ten bas. A jak jsem říkal, to si můžete nastavit u všeho a to pořád není všechno. Potom je tady záložka Kit. A v záložce Kit si můžu pro celou sadu nastavit třeba typ ambience, to znamená různý reverby. Já vám ukážu třeba Hall 2. Slyšíte ten dozvuk? Nebo tady jsou různý roomy, nebo stage, nebo plate reverb. Můžu vám to ukázat, koukejte. Jo, třeba Hall 1 a ještě si samozřejmě můžu nastavit, kolik ho chci. Tady je level 100, tak já dám třeba jenom 50 a potom ten reverb nebude tak moc slyšet, což je takhle. A to pořád není všechno. Já bych vám to mohl ukázat, tak tady půjdu do toho elektronického setu bicích, tam to je slyšet nejlíp. A když dám zase Kit Edit, tak tady můžu v mixu si nastavit pro každý buben ještě layer, jakože další vrstvu nad tím. To znamená, já normálně bouchnu do bubnu, slyšíte, že to má nějaký zvuk.
Ale když zapnu layer, tak potom si ještě můžu vybrat ze 4 dalších zvuků, který u toho bubnu budou hrát k tomu. Jo, to je nějaký mňouk, 2 je takový kliknutí vysoký, jestli to slyšíte, 3 je tamburina, 4 je takový blablabla. A zase si to můžete nastavit pro všechny bubny a do těch 4 vrstev VP1, VP2, VP3, 4, tak si můžete nastavit jakýkoliv další zvuky. Takže můžete kombinovat zvuky na zvuky. A to pořád není všechno. Hele, kdybych vám měl opravdu popisovat všechno, co na těch bicích je, co se tam dá všechno nastavit, tak opravdu tohle video bude 1,5 hodiny dlouhý a to si nemůžeme dovolit. Takže zbytek věcí, i když jsou pořád všechny podstatný a jsou kouzelný a jsou skvělý, tak se vám pokusím popsat jenom ve zkratce. Můžete si nastavit senzitivitu všech těch pedů, a to znamená i těch součástí, jako jsou rávky, anebo pupek na činelu. Všechno, ta senzitivita se dá nastavit úplně zvlášť, je to velký nastavení a je to důležitý, ale jen ve zkratce jde to. Když si nastavíte kompletně celý zvuk těch bubnů, tak jak chcete, tak si můžete uložit vlastní sadu a těch sad si můžete uložit kolik chcete a samozřejmě potom si můžete udat setlist, když třeba máte kapelu, kde hrajete cover písničky od různých kapel, pro každou kapelu třeba chcete jiný zvuk, to znamená, že vy si vytvoříte setlist a potom jenom kolečkem otáčíte, jak jdou ty písničky dál a nastavují se vám přesně ty zvuky, které potřebujete. Je to super. K těm bubnům samozřejmě existuje i aplikace do telefonu nebo na tablet, takže to můžete nastavovat všechno tak, jak potřebujete. Třeba když máte vy a kamoš úplně ty stejné bubny, tak si můžete posílat, OK, jakou jsem nastavil sadu, jenom mu pošlete malý soubor, on si to nastaví, má úplně stejný zvuk, to je taky skvělý. A když už mluvím o telefonu, tak úplně skvělý je, že si můžete přes telefon pouštět písničky bezdrátově přes Bluetooth. Jo, a když už mluvím o písničkách, tak tady nahoře se vám teď ukazuje karta, na kterou když kliknete, tak se dostanete na celkem dlouhý video, kde hraju na tyhle bubny všechny možné různé písničky, přepínám tam zvuky. Chtěl jsem vám to taky ukázat, ale do téhle recenze už se to prostě nevlezlo. Co se výstupu zvuku týče, tak můžete používat buď výstup na sluchátka, to jsem používal já, když jsem hrál, a nebo je tam i výstup pro zvukaře, a nebo můžete to audio pouštět přes USB, to se buď dá levá, pravá, normálně do sterea, a nebo se to dá, myslím, až do 8 stop, což je hustý, takže si můžete zvlášť nahrát ty bubny tak, jak potřebujete. Přes USB to umí posílat i MIDI, a to MIDI je tam i koncovka, MIDI koncovka taková ta stará, tak tu taky můžete použít a posílat přes to MIDI i přijímat MIDI, takže potom můžete vytvářet ještě kouzelnější věci přes ty MIDI. No a v těch bubnech jsou nějaký programy na cvičení, je jich tam spousta, jsou mega zajímavý i pro začátečníky, i pro pokročilý, co se mi taky moc líbilo, mrzí mě, že vám to nestíhám ukázat. Ale jestli jsem něco stihl, tak jsem stihl pustit k těmhle bubnům pár mých kamarádů bubeníků. A s každým jsme tady strávili minimálně půl hodiny, nechával jsem je hrát, přepínali jsme zvuky, nevleze se to sem, ale aspoň vám sem dám jejich rychlý reakce. Jako není to úplně blbý. Baví mě kotle, baví mě virbl, v podstatě i tajka mě nevadí zvukově, ale tady mně to přijde nějaký takový perkusní. Že byl nějaký jiný zvuk ještě? Jo, no jasně. Tady ten kopák. Teďka u tohohle. Ten je masivní, jo. A co ti na těch přechodech chybí? Jako výšky nebo spotky nebo... To je nějaká přirozenost toho zvuku. Tak to je hustý. Teďka by to chtělo dvojšlavku do toho. Beru je. Kde to mám podepsat? Ale ten snare mě baví, ale to je paráda. A ty Ghost Note to pěkně vyhrává. Paráda. Ale to
teda. To je... Vám je vychytaný jako... To je jako vydržel bych si s tím hrát. Je ta dynamika. Když jsem přemýšlel, pro koho tyhle elektronické bicí jsou, tak jsem si říkal, jestli jsou vhodný pro začátečníky a myslím si, že jo, že člověk se na tom dokáže naučit ty základy tak, jak potřebuje. Přemýšlel jsem, jestli se hodí pro pokročilý hráče a to si rozhodně myslím, že jo. Myslím, že i do zkušebny je to super. Zpěváci se najednou uslyší, protože vaše akustické bubny nebudou hrát ten strašný bordel. Celá kapela potom může zkoušet díl, protože nejsou všichni unavení z toho hluku. Navíc můžete nastavovat různý tóny a když skládáte písničky, tak můžete mít prostě různý zvuky a tím se ta kapela může posunout o kus dál. Dobrá otázka je, jestli se takovýhle bubny hodí na koncert a já si myslím, že rozhodně jo, pokud se nestydíte, že budete sedět za elektronickýma bubnama. Možná je někdy dobrý, že vycházíte na pódium jako underdog, že vás jako lidi podceňují a potom zahrajete a všichni říkají, ty vole, na elektronický bubny, jak může ten bubeník takhle hrát, tak to možná může být i benefit, ale zase na koncertě mrak zvuků a navíc ty zvuky, jak jste slyšeli, jsou vyladěný. A já jsem zrovna včera byl na koncertě a říkal jsem si, ty vole, to by všechno mohlo klidně fungovat na ty elektronické bubny. Prostě jsem o tom přesvědčený. O tom, jestli se tyhle bubny hodí domů, nemá vůbec smysl se bavit. Já si myslím, že jo, protože pro mě byla úplná novinka, hraju na bubny a vedle mě tady sedí pes, čumí na mě a je úplně v pohodě, s akustickýma bubnama vůbec. Mimochodem, když teď odjíždím z chaty nebo přijíždím na chatu, potkávám nějaký sousedy v ostatních chatách, tak oni poprvé za několik let, co tady hrajou na bubny, začali mávat nebo se usmívat. To je poprvé. A myslím si, že to je proto, že už dlouho neslyšeli žádný bordel. Pro děti rozhodně jo. Myslím si, že každý děcko, který za to posadíte, tak o něm několik hodin neuslyšíte, bude přepínat zvuky, zkoušet, ťukat, bubnovat, bude se učit, bude nadšený. A jestli mám říct i něco, co je na tom blbý, krom těch věcí, které jsem popisoval v průběhu tady téhle recenze, tak je to, že to stojí nějaký peníze. Nicméně, ta sada akustická moje, co je za mnou, tak když jsem to počítal, tak to je 180 000. A to se nebavíme o tom, že ještě jsem musel koupit mikrofony a kabely a mixpult, abych mohl ten zvuk nahrávat. Akorát, že moje akustické bubny jsou jedny bubny. A tady máte schovaných minimálně 16 přednastavených sad, plus další a další a další věci. Takže potom je na vás, abyste se zamysleli, co je vlastně lepší. A já musím říct, že reálně přemýšlím o tom, že bych si ty bubny koupil, protože těch benefitů je až příliš moc. Kdyby vás ještě tady k těmhle bubnům zajímalo cokoliv dalšího, třeba jsem něco nepopsal pořádně, tak se zeptejte v komentářích, moc rád vám odpovím. A jinak kompletní informace najdete na stránkách Disku, odkaz je dole pod videem a stejně tam si je můžete i koupit. Kdybyste si je náhodou kupovali, nebo kdybyste si kupovali na Disku cokoliv jiného, nezapomeňte napsat slevák, je to slevák Jan Zemanek, když to napíšete, dostanete slevu, já budu mít radost. A jinak já tyhle bubny budu muset vrátit, z čehož nejsem nadšenej a dřív než je vrátím, tak já si jdu ještě rychle zabubnovat. A vy se mějte moc hezky. Čus.